Jasné. Takže budou ty kategorie dvojice, budou jako kolečka nebo trakas. Tak Zdeněk Klapačka taky nepřijel, pojede Kvasnička Michal a Ale to je to.
Takže Majíček Marek jako také nepřijel. Prokázali své znalosti, zkušenosti, jistou ruku, nohu a oko. A taky suchou nohou je to druhý muž, přijel celou várku. Takže krátká ukázka. Takže jeden z konkurentů na vítězství v Zume Krostě padl. Jako téměř přejel. Ano, tak Procházka jako taky. Tak děkujeme Mackovi Romanovi za nejlepší pád. Hruzy strašně vypadající pár, těsně poslední, ten je
kolo, Juříček utkal jako třetí muž a první dorostanec překonal tady tuto lásku. Připraví se ti pán Koníček s Markétou a... Ano, tak soutěž dvojice začala na první. Takže Kadučík a Šupina upadli, ale kolečka plavají. Bohužel ani druhý pokus, co by byl neplatný, ale nefunguje to. Bohužel pojede Pijáček a Koníček, připraví se. Efektní Piráti, vousatí se Šátkem taky nebyli, bohužel připraví se, nepřipraví, pojedou Zemek s Mlýnkem, připraví se Macek Moště. Klávka nebyla zřejmě dostat a Pijáček vráblí. A
opravdu nebývalé. Smížena. Efektivní, ale bohužel jako tím to skončilo jako účinkování Ondřejku. Takže poslední závod. Takže Klabačka Zdeněk jako jen tak tak, pojede Kvasnička Michal. A...
naše riziko, fotografie. No. Spadni!
Rád. To borci by mohli. Ponorka. Tragačová partia z nek. Hrůza strašná maska jednoho z řidičů, účastníků také nepomohla. Štěpán, připraví se Májíček Zábrana a Kadečíka Mikuška. Ale jako překonalý aspoň jeden z této dvojí. Centro! No, jeď! Ani! Cimo, Eniko! Tak děkujeme. Jaká je ta voda? Vítej, vítej.
No, jedu! Miky, nehoď tam šičku! Tady si to našel, to bude to kločko! Výborně, dnes to má! Vítání!
favorit dnešního závodu. Tomáš Javor jako úspěšně třikrát přejel sotvou nohou. Blahopřejeme vítězi ze skupině. Jedem, jedem, jedem.
Děkujeme výkonu s námi zadáčky, s Majou Kučerovou. Co je? Tady jsme to dvojice vydrželi, je to zajímavé, ale nebyl kolečka na látce, takže děkuji. Ani. Konečná partia znamená mokrá noha, kolem dvojice. A poprosím naše děvčata, aby všechno dobře spočítali a uděláme si chvilku pauzu na to, aby měli jako správně všechno vypočítat a tak zajistit výherce. Pijáček s koníčkem, druhá parta pijáček s vráblíkem a třetí parta koníček a Štěpán plus Markéta. Tady ti to převezmou ceny, takže jako je poprosím tímto, aby neodcházeli. Takže přichází finálová, poslední finálová jízda jednotlivců, do které postoupilo pět těch, kteří... Takže tady těchto pět. První pojede Mira Macek, připraví se Standa Sedláček a Rostě Zemek. Úspěšně, důležitě. Ty už jde začal, víš? Pojď už jsem. Maria, to ti vyvozeš tady bečky a bude to. Tak jsem Zdeněk Klobačka jako poslední z finálové skupiny nepřijel, takže tímto... Tady nebo tam, tady. Dobré, něco. To je druhé, Sando. Děkuji. Opačně. Má být opačně. Takže děkujeme za krásné výkony. Podrží.
vidím. Pusu! Musím se dopít do Jurave, jo?
i za celou sezónu za uzavřenou. Je, doufám, že se vám dnešní akce líbila, sezóna přála, takže doufejme, že bude příští rok stejné teploty a stejná dobrá nálada na celém areálu koupaliště. Vezme i vnouci. Děkujeme, nashledanou. Zábava je přímo na místě.